Krásné ráno, milí diváci. Stále pro vás sledujeme aktuální situaci ohledně výstrah před povodněmi. Jak vypadá aktuální situace, to teď probereme s naší meteoroložkou Dášou Honcovou. Ahoj Dášo, tak jaká je aktuální situace? Tady z toho baráku jsme museli evakuovat lidi tamhle střechou, je to vidět, jak je to rozebraní vrtulníkem, vojákama nahoru, tam jsme museli se rozbrat střecha, tudy je vyndat, nebo možný se dostat. Tak ano. Praha není ohrožena, situace je nadmíru výtečná, všechny orgány plní své úkoly, jak mají, nejcitlivější místa jsou právě na těchto mostech. Bohužel s metrem vidíte situaci, kterou máme, v podzemí jsou uzavřeny tlakové uzávěry, takže my ani dneska přesně nevíme, co máme zatopeno, co nemáme zatopeno. Každopádně se říct, že toto je jedna z nejkrizovějších stanic, bohužel je to stanice přestupní a zase dá. Dopoledne dosáhla nejvyššího bodu také řeka Lužnice v Bechyni na Táborsku. Klesají tak už hladiny všech jeho českých řek. Předměty. A to předměty nezrovna malé. Takže abych tu pohánku dotvořil. A ještě tak doma. Jo. Děto se taky ještě vyšlechtit. Abych na vás mrknul.